moje proč jsme se do něho pustili. Okay, jenom krátká uh, exkluze exkurze do historie moje ID, uh, jak jste před slyšeli, pokud jste tady byli, tak uh, My ID je single sign-on služba. Uh, vznikla v roce 2010 v tomhle tom krásném designu, kterému interně říkáme rozhořená vosa. A postupně jsme dospěli k tomu, že ten redesign už, nebo ten design už nevyhovoval, takže jsme se rozhodli to trošku pozměnit. Byla to nějaká příprava na plánovaný nový funkce, ale byla to spíš nějaká drobná evoluce. Ten nový design jsme nasadili v lednu 2014 a je s námi vlastně do dneška. Tenhle ten formulář se v podstatě nezměnil od té doby, co jsme to v roce 2014 nasadili, takže už je tady s námi krásných 9 let. A do jde se opět začaly postupně přidávat nové funkce, které bylo nutné nějak zapojit do toho existujícího designu, do těch existujících flows. A to uživatelské rozhraní a ta uživatelská zkušenost s tím profilem tím dost utrpěly. Hlavní věc, která nám to boří, je napojení na státní zprávu, který bylo přidaný až jako úplně poslední. A je tak jako trošku dost násilně naroubovaný, ať už na to uživatelské rozraní, tak do toho celého flow a do toho, do toho našeho kódu. Proto na konci loňského roku padlo rozhodnutí o tom, že služba projde výrazným redesignem. Na to jsme si stanovili nějaký cíle, čeho chceme vlastně dosáhnout. První bylo, že chceme změnit systém, jakým jsme napojeni na registr domén. O tom budu mluvit za chvilku. Taky jsme chtěli tak trochu pozměnit nějak architekturu našich serverů a hlavně jsme chtěli vyměnit ten design, kde se chceme zaměřit na přístupnost, na mobilní design. A chtěli jsme znovu navrhnout vlastně proces registrace nového uživatele. Ten onboarding proces a s tím velmi souvisí zvýšení konverze při registraci nových účtů, vlastně při přechodu z nového účtu do účtu napojeného na NIA nebo na státní zprávu. Taky jsme chtěli zjednodušit profil, zlepšit orientaci v něm a veškeré ty akce, které v něm člověk dělá, a celkově upravit to UX, tu experience, kterou s tím profilem máte. No a protože když chcete redesignovat službu a zadáte ten redesign těm lidem, kteří tu službu vyvíjí a kteří s ní pracují, tak to dopadne špatně, tak jsme se rozhodli to outsourcovat a zadali jsme to externí agentuře. K tomu, co je jejím výsledkem, se vrátím za malou chviličku, mezi tím si ještě udělám odskok k tomu, co jsme zvládli ještě předtím, než jsme ten design dostali a to je právě to napojení na registr domén. Nevím, jestli si to všichni víte a uvědomujete, tak moje ID je velice těsně spázáno s registrem domén. Je to daný historicky, jakýkoliv kontakt, který je založený v moje ID, nebo jakýkoliv účet, který je založený v moje je zároveň kontaktem v registru domén. Je to daný historicky, tím, jak se to vyvíjelo. A bohužel to přináší spoustu problémů a komplikací, protože. Je nutné ta data synchronizovat. Když si zmíníte data v MoID, tak se musí synchronizovat do registru domén. Tohle to všechno je komplikované. Zároveň existují dva systémy, ve kterých kontrolujete validitu dat. Validace dat proběhne v okamžiku, kdy si ty údaje zmíníte v MoID, ale protože registr domén má někdy trochu jiné podmínky na ta data, tak pak probíhá ta validace ještě u nich ty, validace můžou různě selhat a tak dále a z toho vyplývá nutnost ty data měnit takzvaným dvoufázovým komitem, kdy měníme data ve dvou databázích a potřebujeme je nějak synchronizovat. Ten kód, který se o to stará, je poměrně komplikovaný a existují tam různé možnosti vzniku zaseknutých transakcí, které je potřeba řešit. Takže tohleto jsme se rozhodli nějakým způsobem změnit. Jo, ještě si odskočím k tomu dvoufázovým komitu. Ten důvod je ten, že část těch kontrol a procedur, které běží, jsou v část je ve Fredovi a my se musíme nějak dohodnout na platnosti těch dat. Vypadá to tak, že aplikace Moja ID se rozhodne, že mění data, nebo teda vy se rozhodnete, že měníte data a aplikace si založí commit ve Fred databázi, následně si založí commit v MyID databázi, a když vlastně ty kontroly se projdou, tak se pokusí postupně komitnout, nejprve ve vzdálené databázi a potom v té databázi lokální. A vlastně každá z těchto těch věcí je ve své podstatě síťovou komunikací a může selhat. Takže vám můžou selhat jak ty přípravy těch komitů, tak pak ty vlastní komity. Když vám některá ta část Selže, Tak se pak snažíte ty komity rollbacknout, což vám taky samozřejmě může selhat. Takže prostě je to složitý, je to komplikovaný a část těch věcí se pak musí řešit ručně. Naštěstí to není moc často. Takže jsme se to rozhodli tohleto změnit. A uděláme to tak, že pro moje ID kontakty bude moje ID vlastně tím správcem těch dat. Bude držet všechna ta data. A bude až posledně následně odlévat do fredí databáze, kde ještě stále budou ty kontakty existovat, ale už to nebude online, ale budeme to dělat asynchronně a budeme to tuhle, tu těsnou vazbu, která tady aktuálně je, se budeme snažit více a více rozpojovat. První fázi jsme zvládli už před redesignem, kdy jsme předělali vlastně celý proces registrace nového účtu, kde už není úplně online ve smyslu vzniku kontaktu ve Fredi databázi. A druhou část vlastně budeme dělat v rámci toho redesignu, kdy píšeme ten nový profil. Tak a teď k tomu novému designu. Takže, jak jsem říkal, zadali jsme to externí firmě, která na tom pracovala vlastně první, první polovinu tohoto letošního roku, dělala nějaké uživatelské průzkumy a tak dále a nakreslila nám jako spoustu obrazovek. A tohle je vlastně flow, kterým člověk může procházet, když se pohybuje v tom profilu. Věřte mi, že tohleto schéma je to jednodušší a je jednodušší než to, co jsme měli předtím. Já jsem se snažil nakreslit to původní schéma a pak jsem to vzdal. Uh, takže nový design. Tady máte nějaké obrázky toho, jak to možná bude vypadat, pokud se nám to podaří. Takže jsme výrazně zjednodušili ten registrační dialog. Uh, pokud si pamatujete ten, úplně, pamatujete ten úplně první obrázek, tak uh, těch údajů, co tady zadáváte, tady jsou v podstatě jenom čtyři. Je to malé, jednoduché, hrozně rychle tím projdete. Uh, v rámci vlastně té registrace jsme přidali věci, které vás navádí k dalším krokům, co by bylo vhodné a super udělat. Takže třeba si přidat nějaké jako vyšší zabezpečení, přidat si druhý faktor. V rámci vlastně té registrace tam máte podrobný návod, vede vás to, snaží se vás to navést k tomu, abyste získali ten účet zabezpečený a ve své podstatě plnohodnotný. Protože dalším krokem je návod, jak si ověřit svou totožnost a vlastně směřovat k napojení na státní zprávu, nebo jak dovést svůj účet do stavu, kdy ho můžete použít pro státní zprávu. No a protože když přebarvíte jenom tu, ten registrační formulář a zmíníte ho, tak pořád ještě pak potřebujete zpravovat ty data. Tak jsme se rozhodli předělat i ten profil, který bude jednodušší, měl by být modernější, a snad i lépe použitelný. A k tomu, jak vlastně se to snažíme udělat, tak snažíme se to udělat tak, že překlápíme naši aplikaci z Django aplikace, která je napsaná v Pythonu a vlastně servíruje všechno, včetně celé to HTML, té stránky, včetně JavaScriptu a tak dále, tak se to snažíme předělat na strukturu, kdy Píšeme API pro JavaScript, který pak poběží separátně a který bude obsluhovat ten vlastní profil. A post, udělali jsme to tak, že protože používáme vlastně k že se pak ještě dostanu ale postupně vlastně píšeme ty apička, frontend tým píše postupně ty javascriptové stránky a my postupně přepínáme to, co už je hotové do toho nového designu. Samozřejmě zatím jenom na našich interních testech, což usnadňuje vlastně proces testování, protože testeři testují to, co je nové, ale pořád můžou s tím profilem plnohodnotně pracovat, protože ty staré věci stále ještě fungují. V současné chvíli máme hotový Onboarding proces, je to v procesu testování, vlastně ta nová registrace, a intenzivně se pracuje na přehledu uživatelského účtu. Jak už tady přede mnou někdo říkal, nebudeme slibovat datumy dodání, protože to zavání průšvihama. A zmíním teda ještě něco o tom frontendovém řešení, co si vlastně náš frontendový tým vybral jako tu technologii, kterou použije. Frontendáři se začali uh, testovat nebo pracovat uh, s frameworkem Vue.js a protože jsme chtěli zkusit něco nového, tak uh, si k tomu vybrali ještě framework Nuxt.js, což je vlastně uh, serverový JavaScript, uh, který umožňuje server-side rendering. Uh, vlastně veškerý kód píší v TypeScriptu, ne v čistém JavaScriptu, což umožňuje bezpečnější kód, nebo typově bezpečný kód, což by mělo vést k bezpečnějšímu kódu celkově. Pro stylování uživatelského rozhraní používají PrimeView jako knihovnu a kvůli lepší údržbě CSS kódu používají SAS, což je technologie, která vytváří CSS podle nějakých předpisů. Používají spoustu knihoven, které s tím souvisí: Eslint, Prityr, což jsou kontroly a formátování kódu, Testy, framework pro testování uživatelského rozhraní, Vitest, Stylint, PostCSS pro úpravu CSS souborů, Vivalidate, což je framework pro validaci vstupních dat, abyste si nemuseli psát sami regexy pro validaci a Nux 18 což je vlastně knihovna pro lokalizaci. No a protože, jak jsem na začátku řekl, tak je to Nux.js, což je serverová aplikace, tak jsme museli trošku předělat architekturu toho, jak vlastně ta naše aplikace funguje. V současném stavu vypadá ta architektura nějak takhle, kdy máte dotaz z internetu, který přijde, dorazí na Hproxy, která slouží jako terminátor IPv6 provozu. To dál pokračuje do trafiku, který slouží jako terminátor SSL provozu. No a pak už to vstupuje do Docker Swarmu, kde máme Nginx jako reverzní proxy, která rozhazuje ten provoz mezi jednotlivý aplikační kontejnery, který každý dělá něco jiného. Ale všechno jsou to vlastně Django aplikace, což je Python a servírují plnohodnotné HTML a servírují celou tu stránku. Uh, takže my jsme tam přidali ten Nuxt, uh, JS server, který uh, vlastně sedí tady a ten Nginx uh, o něm taky ví a část provozu tedy směřuje na něj a to, kterou část provozu na něj směřuje, přepínáme postupně, jak nám uh, frontendáři dodávají další a další kusy, které fungují. A, a, vlastně tady ty Django aplikace, nebo tady ty Django kontejnery postupně přecházejí na to, že neservírují HTML, nebo servírují ho jenom část, servírují ty legacy stránky, ale začínají čím dál tím víc a víc poskytovat jenom nějaká rest apička, nad kterýma ten JavaScriptový framework ty data bere a nějaké zobrazuje. No a ten Nux.js server staví to UI nad tím API a používá vlastně kombinaci server-side a client-side renderingu. No a protože při vývoji nejde všechno úplně hladce, tak jsme narazili na nějaké problémy a postupně jsme se je snažili řešit. Jedním z takových prvních velkých problémů je, že Nux.js byla pro nás úplně nová technologie, nikdo s ní neměl vůbec žádné zkušenosti. Takže klasické porodní bolesti, nasazování úplně nové technologie dostávajícího steku. A ať už je to nasazování vlastní, tak ta integrace s celým tím stekem, s celým naším architekturou a se vším okolo, což se teda nakonec podařilo vyřešit, ale řekl bych, že příště bychom si to asi vybrali jinak. Pak velký problém byla ta postupná, to postupné přecházení na tu asynchronicitu mezi vztahem Moaidy a Fredem, kdy jsme přepsali tu část kódu, která dělá tu registraci na tu asynchronní, což bylo krásný a super, ale nějak jsme zapomněli, že ta část, která jako zůstává, kterou jsme měli zahodit potom a měla se nahradit tím JavaScriptem, s tím absolutně nepočítá. Takže pak docházelo k různým problémům, že jako se profil rozčiloval, že vlastně kontakty neexistují, data nejsou a tak dále. Takže jsme pak museli jít a zase ty věci, které jsme nechtěli upravovat, jsme museli přece jenom upravit, protože prostě ač byla prodleva v synchronizaci několik desítek vteřin, tak stejně byli naši testeři dostatečně rychlí a zvládli to rozbít. Uh, další problém s Nuxtem nastal, uh, když jsme se pokoušeli vyčíst, proč něco nefunguje. Nuxt neloguje. Neloguje vůbec nic. Nikdy. Takže když potřebujete z Nuxtu dostat nějaké informace, tak si veškeré logování musíte napsat sami, a to použitím konzol.log, což je jako v serverovém kódu úplně super. Uh, další věc, která nám zabrala, asi tak týden uh, byl trailing slash. Uh, protože Django máme aktuálně nastavený tak, že přidává na konec všech stránek zpětné lomítko, tak si SQA z, jako zvyklo ho tam vždycky psát, ať tam nemají ten zbytečný redirect. No a Nuxt na to má jiný názor. Uh, pro něho koncové lomítko a nekoncové lomítko jsou jiné URL, což je vlastně správně a je, je to v pořádku. Ale... Uh, jak si se zapomnělo na to, že by to tak nemělo být. No a pak se ukázalo, že jako závisí na tom, kdo k tomu počítači přijde a jak tu URL adresu napíše. A ono to buď funguje, nebo nefunguje. A, funguje to, a nefunguje to takovým zvláštním způsobem, že vlastně to skoro funguje, jenom to pak už nic neudělá. Takže stránka se vám vyrendruje, ale když pak jako odešlete ten dotaz, tak se nic nestane. A bylo to takové jako divné rozložení mezi lidma, jak kdo psal ten trailing slash a prostě než nám to došlo, tak bylo týden pryč. No a poslední takový velký zádrhel bylo sdílení cookies, protože vlastně potřebujeme, nebo z těch důvodů toho postupného přepisu, tak pořád tu část autentifikace dělá ta Django aplikace a je potřeba, aby ten JavaScriptový framework o té autentifikaci věděl, o tom, že jste přihlášení do toho profilu, tak je potřeba sdílet cookies. No a tady nastal poměrně velký souboj s prohlížeči, protože když dvě, dva servery nastavují stejnou cookies, tak to nemusí vždycky dopadnout úplně stejně. Takže když moje ID nastavilo, jako ta Django aplikace nastavilo cookies a ten Nux pak šel a trošku, trošku tu cookies upravil a přepsal, tak už moje ID pak jako zase tu cookies nedostalo při tom dalším dotazu. Takže tady jako a to, Tohle chování se taky lišilo prohlížeč od prohlížeče, protože každý prohlížeč k těm cookies přistupuje trošku jinak. Takže to byl jakoby další problém, se kterým jsme museli se vypořádat. Nakonec se to teda podařilo a teď už to vypadá, že nám profil bude fungovat i ve všech prohlížečích, nejenom ve Firefoxu. No a těch problémů, co se objeví, je pravděpodobně ještě víc, ale protože se ještě neobjevily, tak tady nejsou. Tak, a to je ode mě všechno, a já doufám, že vám uh, nový profil představíme a že se nám to podaří, a že další problémy už nebudou tak velké, aby nás zastavily. Tak děkuji. Bez dotazů. Tak, díky Tomášovi a Tady je dotaz. Byl do... Jeden dotaz. Tady vepředu dva taky. dotazy. U toho vývoje jste nějak nezmiňoval bezpečnostní aspekty, protože máte úroveň vysoká, tak bych očekával nějaký bezpečnostní audit, bezpečný vývoj, penetrační testy, testy, všechny věci, jak se to řešili s tím externím dodavatelem. To byl externí dodavatel jenom vzhledu. Jo, to není vývoj. Vývoj máme in-house, to jsem možná špatně řekl. Ten externí dodavatel byla pouze agentura, která nám udělala ten průzkum, udělala ten návrh. Takže vlastně jakoby z tohohle pohledu pak vývoj prochází veškerý in-house. Tak to se omlouvám, že jsem to takhle špatně řekl. Ještě, jak jste ukazoval ten obrázek, že se dá ověřit pomocí checkpointu anebo datové schránky, bude možné také obnovit heslo pomocí datové schránky, když máte třeba druhý faktor, který jste již ztratil nebo nemáte k dispozici? Uh, to jde i v aktuálním. Bez návštěvy checkpointu ne. Uh. A myslím, že jo, že jde poslat to veřejnou žádost datovkou. Jakmile máte jakoby jenom, jenom jakoby ztracený druhý, druhý faktor, tak, tak to nejde. Mně se teď stalo, že jsem ztratil druhý faktor na moje ID a myslím, že to fungovalo tak, že se mi to odpojilo od z toho ověřeného účtu na veřejnou zprávu. A musel jsem vlastně procházet znovu tím procesem. Buď na checkpointu, ale šlo to taky pomocí datové schránky nebo pomocí NIA. Hmm. No, to odpojení od, od NIA je vlastně požadavek, který na to zabezpečení máme. My nesmíme, ten účet na Nia nesmí být jakoby bez toho druhého faktoru. To je požadavek ministerstva. Takže v okamžiku, kdy ztratíte ten druhý faktor a odeberete si ho z účtu, tak my vám musíme odpojit to napojení na státní zprávu. Tam to prostě jsou takový... Ještě, ještě jeden dotaz vlastně, jak jste se vypořádali s tím, že přihlášení do datových schránek může probíhat stále jedním faktorem, to znamená login heslo. A vy, když povyšujete na úroveň high, tak používáte jednofaktorový datový schránky? Ne, nesmíme. A to má, jak zjistíte, že se k ten uživatel přihlásil jenom jedním faktorem. Uh, uh, existuje v, v rámci toho, když se přihlašujeme k NIA, jakoby k tomu poskytovateli, tak uh, předávají příznak, jestli bylo použito přihlášení vlastně, uh, datovou schránkou. Takže na tohle co to jakoby stát, myslel. A tenhle ten příznak tam existuje, takže na základě toho dokážeme poznat, jestli to přihlášení bylo dostatečně dobré na tu vysokou nebo nebylo. Nebo to ověření tak.